Mati, letní, ta suchá příprava je u konce, jak když by se za ní ohlédnul, jak ji budeš hodnotit? Určitě jako ťažkou, no, tak kondičák nám dal nič zadarmo. A bolo to niečo aj pre mňa trošku iné, tá zmena po individuálnych letných prípravách zo pár rokov naposledy, takže určite iná, ale ťažká. Vy ste sa ako brankáři pripravovali v písku, napřed sami, jenom brankáři pak se zbytkem týmu. V čem to bylo pro vás přínosnější? Tak zapracovali sme na tých brankárskych veciach, hlavne na lade. Je to pre v našom remesle hlavne o tých detailoch maličkých. Samozrejme, mali sme tam aj suchú prípravu mimo, takže bolo to také zlúčenie tých dobrých vecí. První měsíce v novém klubu, jak jsi zatím spokojený, když se rozhlídneš po kabině, po klucích a tak? Velmi spokojený, je tu zo pár Slovákov, nějaké známé tváre, takže jsem rád a těším se už na sezónu. Možná pro to je výhoda, že těch pár Slovákov je možná víc než pár, protože to je docela hodně. Tak samozřejmě jsem rád za takovou slovenskou komunitu a bude to určitě o to větší zábava počas roku sezóny. Teďka nadcházející plány na léto nebo na ty nejbližší týdny jsou jaký u tebe? V sobotu idem s priateľkou na dovolenku, tam budeme nějaký týden a potom budeme se doma připravovat postupně.